Čau ty lidi, tady je Trio hraje a dneska jsme tady jenom s Lukem, protože Martínek je línej. A dneska budeme s Lukem hádat brainroty. No tak ty to opravdu zase špatně, to je. Tak jsem zvědavej, co bude první, ukáž. Počkej, uhni to. OK, tak to by si měl vědět. To by si měl vědět, OK. Ballerina, cappuccina. OK, Luky speedrunuje. Saturnita. OK. Patapíme tady. Kámo, počkej. Vždycky na tom tlačítku Un fottuto alligatore volante. Cappuccino assassino! Luky, tak borec! Scimpanzini bananini. Bro! To jak zandaváš. Liri li lari la. Elefante nel deserto che cammina. Hezky. Když umřem, tak jdem celý od začátku, tak je bacha. La vacca Saturno Saturnita. Glorbo. A Luky neví. Počkej, ještě jednou. Ne, tak na začátku, ne. Nejdu, ještě mám pokus. To je Glorbo Futadíl. Luky. Počkej. Bicus dicus. Bicus dicus. Bombombini gusini. Bombini così. Luky, nemusíš vysovat to úplně vždycky takhle. Trick track barabum. Il mio mantello fa rum rum. Trick track parabum. Jaký room? To je trick track barabum i farový room. Trick track barabum. Il mio mantello fa rum rum. Frigo camelo, buffo fardello. Frigo camelo, cappello. Giraffa celeste. Viaggio agreste. OK. Boneca ambalab. Hezky, Luky, borec! Gangster futera criminalera. Nebuď tohle, nebo tohle. Hezky! Garam mararam raraman mararama. Dan madu dung dung dung. Tak tuntung berkuntuk. Udin din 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 dun. OK, hezky. Ananito giraffi. OK, zandaváš. Traktorito, takže tady je traktor, takže to je Hezky, kámo. Vadrimalini, to je tohle. Luky Anglikán. No tak to je dobrý tohle. Ten nejzácnější brainové Bobrini zucchini. ne oblíní cukyny, tady je cuketa. Počkej. Bobrini zucchini. Tady, tohle to. Luky nepoznal cuketu, málem si spletl cuketu a kaktus. Počkej ještě jednou. Tracotugotulu della pelata. Tux. Takže to je tohle. Ne! Není. Tak je to chyba, máš chybu. Tohle to je. Já jsem ti to řekl, protože jako nebudem se vracet na začátek. Kdyby jsi nebyl jistý, mu řekni, teď to začne být dobrý. Brr. Este patipu. Pažitka. Co? Postav ono. Ne! Tohle. Jo. Luky, přestaň říkat, jak byl. Tripa, tropa, tralala. Liri lira, tung tung sa. Jo, to je to. To je takové. Co? Ej! Anpali babel. Anpali babel. A Bobby Popel. Poradíš si s Anpali Babichem? Ne! Dobrý. To je tohle. Jo. Anpali Babiš jsem to mě rád říkala.
Spioniro gol. Hezky, teď to je hard level a Luky. Frulli frulla. Un pinguino nel deserto. To. To je vogo. Tady. Il cacto ippopotamo. Cože, ještě jednou. Tak to je tohle. Ne! Tak tohle. Ne, tak tohle. Tohle. Já to řeknu. Spioniro golubiro. Cože? Počkej, co? Oni tady říkají špionýro golubíro, když tady špionýro golubíro není. Spioniro golubiro. Luky, jsme f***li. Ne. Něco, zkus třeba tohle, tu krávu, já už mám jenom jeden život. Tady to je ta sahur, tady to je nevím co. A tady to je ketupat kepat. Čepat? Tak počkej, tak to je blbost. Zkusím tady to prase. Oh! Já, to je dobrý. Alessio! Ale čo, to je ne. To je tohle, ne, tohle. Ne! No tak tohle, Ne! no tak to druhý, tak to je to třetí. No tak dívej, kerve. Zizazzone zanzarone. Cože? Počkej, To je tohle, to je ta bosa. počkej, ona tam má to Řím. Počkej, nech to. Ona tam má AS Řím logo. Z fotbalu. Počkej, teďka buď ticho. Zizazzone zanzarone. Zóny zamzarone. Nezní, jako kdyby tam repoval. Já si taky zkusil tu včelu. Kamu ta včela, fakt si myslím, že to je. Jo, to je ona podle mě. Zkus to. Já si myslím, že to je to jablko. Ale OK. Oh, Luky, jsi tak borec. Smrdojebica šu... Jaký šmrduli, regica šuka. Smrdojebica Smrdu šubica. je OK, buď ticho. Smrdojebica šubica. Zmrjevica, zmrjevica šupice. říká. Kamil slabula. To je kamarád 10. OK, ještě jednou. Smrdojebica šubica. Zmrjevica šuka. Ne, pomoc. OK, ještě. Smrdojebica šubica. Jo, to budu muset vypípat. Zmrjevice šupice. OK, myslíš, jako, že to je krokodýl, nebo je to kočka? Ne, to prostě to určitě není. Ne, toto určitě není, to je jasný, to vím. Tak bylo to nastačili. Já bych dal tu kočku, zkusíme tu kočku. Tak ji zkus. Oh, jestli se ta kočka jmenuje fakt zmrnice ch**nice, tak já fakt nevím. Diamantarochen? Cože? Ja, genau. Jablko? Ne, to zní jako babička. Diamantarochen? Ja, To zní jako babička. To ne! Dobrý. To je ten traktor. Ne, to tam bude něco s traktorem, to by bylo tady to. To je ta pizza. To máme jednoduchý. Markus der Kaktus sitzt in einem... Ne, no kam jdeš? Kotím vás, zkusím toho. Ne, ten úplně vpravo. Tady ten. Tam má ořech. Co se děje? Tady je čínská nudla. Počkej, nechoď ke mně, já si to chci poslechnout. Běž z toho tlačítka. Der Nudelpudel ist Apfelstrudel. To je něco německýho, ne, ty vole. To je německý Brainrot. Jo, tak to je ten traktor. Ne, to podle mě nebude on. To je ten traktor, podle mě. Myslíš, že bych dal toho psa? Počkej, tam zní jako nudle. Der Nudelpudel ist Apfelstrudel. Tam je nějaký nudle. Poslouchej. Jako zkus, jestli bude špatně, jak je to na tobě. No. Je to dobře? Jo. Škodenice. Marrone, marrone, brutto e coglione. To je tady to, určitě, tady to. To bude určitě něco s ptákem. Ne, není. Není? Tady. Jo. Počkej. Delfinator moto. No tak to je jednoduchý, tam je delfinator, To je motořanátor. delfín, černý traktor. A ještě 3 levé samozřejmě. Mucca bananucca. Cože? To je danes ten banán. Ne, počkej. Fakt? Mucca bananucca. Muka bananuka, to je mouka v banánu. Banánka. Mouka bananuka. Jak
Já to zkusím, ona má bicáky. Ty jsi borec, Luky, 2 levely. Co děláš, Okej? Jam. Ñam ñam patatín. La mia salsa è Tak pak je mňam, určitě jsou hranolky. Yes. Poslední level. Rieszeller. To si já. Jo, tady ten, to je romantický. Jo, my to máme. To dali. Počkej, my musíme dělat ve Squid Game tady tu věc. Počkej, pojď za mnou. Po mně se to propadlo. Já jsem vtip. Nevadí, lidi, zvládli jsme Braiders quiz a zasloužíme si like, odběr a čus.